Thank you. Každá rodina na vesnici kozu měla. Jen pro vaši představu, po druhé světové válce bylo v českých a moravských zemích zhruba 1 milion koz. Dneska, to se píše rok 2012, jich je oficiálně asi 28 tisíc. Naše historie, pokud se týká rodu i pozemku a nakonec i čísla 45, začíná někde před 190 až 200 lety, když tady tenkrát rod sedláků nebyl, ale byl tady rod kučerů a další rody. A musím říct, že od té doby prakticky sedláci, respektive moji předchůdci, nic jiného než zemědělství nedělali. I když kdysi to bylo takové to klasické hospodaření, kdy vlastně stačili vyrobit zemědělské produkty a potraviny jenom sami pro sebe a nedělali nic na prodej, nebo jenom velmi omezeně. Takže to byly ty začátky někdy před těmi 190-200 lety, až teda potom dnešek, kdy hospodaříme my. Kozy musím říct, že patří, a to pro ně nelobuji, mezi nejinteligentnější hospodářská zvířata. Skoro bych řekl, že jsou ještě trošku výš než třeba koně a než prasata. Není to tak jako stádo oveček, kdy se chovají ty ovečky skutečně jako stádo. Tady je to stádo individualit a v okamžiku, kdy jim přestane stádo vyhovovat, tak se kozy rozptýlí do okolí, což samozřejmě je náročnější na jejich uhlídání. Naproti tomu ovečky pořád to stádo jaksi hledají. My jsme zvolili způsob, kdy teda kozy chodí volně po pastvě pod dohledem pastevce a pod dohledem případně, slyšeli jste, dvou psů a jsou jaksi organizovány v té své pastvě a musím říct, že pro nás a tady v tomto prostoru je to asi nejlepší, co může být. Naše kozy se pohybují doslova do písmene po moravském krasu, spásají od Třezalky tečkované až po dub a srhu laločnatou naprosto všechno. A myslím si, že je to nakonec na výsledném produktu, nejenom na surovině, na tom mléku a na zdravotním stavu koz, ale i na tom výsledném produktu poznat. Denně se zpracovává v průměru celý rok 300 litrů mléka. Musím říct, že na začátku je to vždycky víc. Byly dny, kdy se zpracovávali i dvojnásobek, takže až 600 litrů mléka se denně zpracovávalo. Ale v průměru, v průběhu celé laktace je to 300 litrů mléka. Na podzim, těsně před zasušením, to bývá i 150 až 200 litrů mléka denně. Ve faremní mlékárně vyrábíme základní typ přírodního smetanového tvarohového síru v několika příchutích, pak vyrábíme archivní sír ajdamového typu, což je taková naše zvláštnost a máme na to i svůj vlastní modifikovaný postup. Vyrábíme brinzu kozí, kterou vyrábíme, myslím, jako jediní v takové množství v České republice. Vyrábíme tvarohové výrobky, ať už čistý tvaroh, nebo tvaroh na slano, nebo na sladko. Vyrábíme jogurtová, kefírová mléka, mléko a syrovátku. Historku takovou možná po usmání vám řeknu z prodeje na farmářských trzích, kdy teda naprosto klasická situace, kdy přijde nakupovat dáma většinou ve velmi drahých luxusních šatech a uvěnčená různými cetkami. A teď zkouší a říká, co tohle je, tvaroh, ten je výborný, a toto, brinza, ta je ještě lepší. A sír, no ten je skvělý, a archiv, no ten je vynikající. A co to vlastně je? Z kozího mléka, fuj, no to bych nemohla. No, takže to je klasická situace, jak asi někteří lidé k tomu přistupují. Nejradši bych řekl, že mám přírodní, protože na něm se pozná nejvíc ta chuť. Samozřejmě tak jako víno můžete udělat špatné a můžete udělat vynikající, tak i kozí sír můžete udělat dobrý a můžete udělat špatný. Já to považuji za alternativu, ať už pro takzvaně fajnšmekry, těli lidé, kteří chtějí zkusit něco jiného, nového, zajímavého,
A nebo potom v druhé řadě je to alternativa pro lidi, kteří nemůžou mléčné výrobky od jiných druhů zvířat ze zdravotních důvodů. Moravském krasu od loňského roku mapuju staré odrůdy. V podstatě se jedná o vyhledávání starých stromů, starých odrůd ve snaze podchytit současný stav a zjistit, které odrůdy se ještě zachovaly. Na našem území vznikají první ovocné zahrady v podstatě s rozvojem křesťanství, tak jak se šíří i ta osvěta v rámci duchovních, vznikají kláštery. A takový velký rozmach potom zaznamenáváme v období Karla IV., který byl velký propagátor, příznivec jednak pěstování révy vinné, ale také ovocných druhů. Odtud například název Karlátky, nebo tady na Moravě Kadlátky pro švestku. Příznivé období je vláda Marie Terezie Josefa II., to už je dokonce i trend zakládat ovocné aleje u cest, u silnic, dokonce propagovat ovocnářství na školách. Obecní školy měly vyhrazený pozemek, kde měly pěstovat ovocné stromy. Dokonce i učitelé se vybírali s ohledem na to, jestli umí i roubovat a prostě pěstovat ovocné stromy. Dříve si lidé vyměňovali stromky mezi sebou, vyměňovali si rouby, množili si to, co kdo doporučil. Později vznikají ovocné školky, takový velký rozmach u nás je už v první polovině 19. století. Tady v rámci Moravského krasu a okolí určitě třeba zmínit Vlkův školkařský závod ve Vanovicích. Vyznamenali se zejména kvalitními třešněmi, které se pěstovaly i v jiných oblastech. Nejznámější je Vlkova obrovská a mají i výpěstky jabloní. Literatura zmiňuje například Vlkovo červené jablko nebo Vlkův holoubek. Podařilo se mi objevit odrůdu, kterou lidé nazývají Vlkovo, která z těch dvou to je, nevím, ale každopádně tady v Moravském krasu jsem našel několik stromů, takových krásných červených jablíček. Tady ten sad byl vlastně založený zhruba před 35 lety zahrádkáři. My, patrioti Březiňáci, se ho snažíme vrátit do nějakého původního stavu. Tady máme krásnou strýmku, starou německou odrůdu, hodně vysazovanou. U nás ji najdeme snad všude. Hodně v alejích se sázela, protože je to takové tvrdé jabko. Co, jak s ní nakládáte? No to je opravdu tvrdé, jako já říkám kamenné. A v podstatě, protože je velice trvanlivé a když se třesete ze stromu, nic se mu nestane, tak bohužel toto jablko hlavně slouží ke krmení tady mého dobytka. Takže uskladní ve sklepě a koničci, ovečky, kozičky mají celou zimu co ochutnávat. No, máme tady přichystané ukázky ovoce z tohoto sadu a pro srovnání i tržní odrůdu, teda z obchodu, Golden Delicious, což je u nás nejpěstovanější odrůda, která je i ve světě velmi významná, a to ovoce, které tady vidíme, je z dovozu, bohužel, byť, jak říkám, se u nás pěstuje, tak se také hodně dováží. Často se dováží i ovoce, které nemá ještě typické vybarvení, je zelené, přitom Golden už podle názvu má být zlatý, česky by to byl zlatý delicious. A samozřejmě tím podtržením brzkou sklizní to ovoce strádá na chuti. Tady ty odrůdy vedle, co vidíte, mnohé by ještě také zasloužily na stromě zůstat, také jsou třeba sklizené o něco dříve, ale na rozdíl od toho Goldenu nejsou chemicky ošetřované, ten Golden v sobě nese třeba i 30 postřiků ze zahraničí, běžná zkušenost, to ovoce doslova někdy impregnované chemickými postřiky. Co bych já upřednostňovala, tak pro zpracování třeba na mošty Bojkovo obrovské, což je tady toto,
dobře skladovatelné, až do jara je Ontario, byť je kyselejší. Chuťově dobré na jídlo je i tady to bernské růžové, takové voňavé, charakteristické. Stejně tak jako dřívější tržní odrůda, ta parména, ovšem ta je taky taková docela suchá. Asi na to sušení by se tak hodila. My se nalezáme na kraji Tyršova sadu, což je starý ovocný sad založený ve 30. letech 20. století v podstatě pod vlivem Sokolské jednoty, která zde byla velice aktivní. Tento sad má charakter sadu extenzivního, vidíme v něm vzrostlé kmenné tvary ovocných stromů. A ta extenzita, extenzivní pěstování spočívá, jednak je dáno právě těmi vyššími tvary, jednak tyto tvary si žádají větší rozestupy stromů od sebe a travní porost je zde vlastně souvislý pod těmi stromy. Není zde půda obdělávaná, ošetřovaná kultivací nebo jiným způsobem herbicidně, tak jak se to děje v protějšku extenzivních sadů, což jsou takzvané sady intenzivní, kde je ta intenzita ošetřování velmi teda vysoká. Tahle ta hromada kamení slouží jako takové vyhřívadlo pro živočichy typu ještěrek, hadů, kteří potřebují nakumulovat teplo, aby byli aktivní, aby byli schopni lovit kořist, kterou ovocnáři považují za škůdce, a v podstatě jednoduché řešení nasypání nebo vyskládání kamenů nám pomáhá v tom biologickém boji proti škůdcům. Tento prvek slouží pro podporu užitečných organismů, a to včel samotářech, které vyhledávají volná místa, která třeba v zatravněných sadech tolik nebývají, a proto jim zde můžeme vlastně pomoci instalací takovýchto provrtávaných materiálů, jako jsou kusy dřeva, dokonce porobeton se tady zkouší, nebo lepenka svinutá, aby vlastně mohli naklást vajíčka a prodělat nerušený vývoj. Tento pahýl slouží k podobným účelům jako ty umělé prvky, které se v sadech mohou budovat. Přirozeně rostlý odumřelý strom zanechává trouchnivělící dřevo, ve kterém může vlastně probíhat vývoj užitečného hmyzu stejným způsobem jako v těch umělých úkrytech. Narodil jsem se na Slovensku, v Banskej Štiavnici. Na Moravu jsem přišel v roku 1977. Vyrástal jsem v paneláku a nemali jsme ani slepice. Každé ráno dojíme. Od 6 do 7 hodin dojíme. Máme kolem 80 oveček dojíme a vozíme si tak 25 litrů mléka zhrub. Pejsek se jmenuje Kuba a je tady na pasení. A už je starý, už má 12 let. Dejte, usina, dejte, žáha. Pojď tam. Musí vědět, co má dělat. Musí se to od malička naučit a pak, když to umí, tak je hotový pes. No, tak jako. V Moravském krasu se chovali ovce aj za minulého režimu, akurát, že se nedojili. Nebyly to ovce na mléko, ale byly to ovce na vlnu. Myslím, že jsem byl druhý v Čechách, který začal chovat ovce na mléko. Ne, není to na dovolenou. Dovolená v zimě. V zimě se ovce nepasou,
takže se len dvakrát denně krmí, tak se dá od toho odísť, ale v lete se nedá, protože v lete, v dubnu to začne, v polovině dubna se začnou ovce dojít a to je vlastně ráno podojíte, uděláte sýr, potom musíte zodbytovat, potom večer znova podojíte a znova uděláte sýr, tak dokola, každý den. Sobota, neděle, taky. Byl to původně statek černohorské hraběnky, postavený mezi lety 1780-1820 a tady vlastně bydlel správce, který se staral o majetky černohorské hraběnky, které mala v tomto katastri. Tady jej patrily nějaké lesy a zemědělská půda. Musím se dívat na Slovensku, jak se dělá ovčí sýr. To bylo na podzim a na jaro jsem to zkusil dělat a ono to nešlo. Takže jsem musel jít znovu se dívat a znovu se to naučit a vrátit se. Tak už to šlo. Schválenou mlékárnu pro Evropskou unii, ale tam se nesmí natáčet, tak za to jsme zvolili tu variantu, že to uděláme venku a tento sýr nepůjde do distribuce, tento se sní doma na statku. Mléko se ohřálo na teplotu dojní a teď dáme do mléka syřidlo, rozpustené v horucej vodě. Syřidla se dává zhruba 1 ml na to množstvo mléka podle typu syřidla. Takže já to zamícháme. Teď se ta hmota rozbije na takzvanou hrachovinu, ta vysrážená hmota. Tak teď se sýr vybere a nechá se okapat. Za 12 hodin bude hotový. V syrovátke se vyzrážely bílkoviny a když se nechají překapat přes sítko, tak z toho vznikne. Na Slovensku se to volá urda, židovský syr, alebo v Itálii to volají ricotta. A když se to pozbírá s trochou syrovátky, tak na Slovensku se tomu hovorí žinčica. Tady toto je přírodní ovčí syr, bez soli, takže má to vlastně len svoju charakteristickou chuť po ovčom mlieku. Toto vidíte, to je ten přírodní ovčí syr namočený v slanom náleve a vyuzený. Naukládá se na sito, rozděláme oheň, zasypeme ho pilinami a necháme to udiť tak 1-2 dní. No, tento syr ma naučil robiť jeden pán zo Sicílie, který si k nám chodí kupovat přírodní ovčí syr. A toto je vlastně syrovátkový syr ricotta, který se presolí a potom se zabalí do dreveného popela. Uvidíte, jak se to nařízne, jak to krásně vypadá. A toto je krém z ricotty. Je to vlastně ricotta s cukrom, s oříškami, s mandlemi a s čokoládou a naplní se tím korpusy. Je to dort. Sladký. Ty si potom vzít taky tu sladkou. Myslíš, že to bude dobré? Dva bytky.
Vítává za dnešní lovu. Po roce zase. Stany máme si myslím všechno, mělo by to klapat jako vždycky. Na Barachově všichni musí mít kaloťáky, tam nikdo nemůže mít broďáka, protože byste si nabrali. Jo? Takže kdybych někoho četl v broďákách, tak mi řekne, já tam předradím někoho jiného. Takže na Barachově. Přibyl Josef, Kotman Stanislav, Wagner Michal, Hemzal Miloš, Alámka Jaromír. Tak, teď ty naše holky poprosím, aby nám tu štamprličku donesli na ten přípitek. Takže hoši, ať se do lovy daří a Petru vzdar. Zdar. Pamatuji si to jako kluk, to jsem tady taky odstál na hrázi a jako čapík chodil i do toho bahna, i kolem těch kádí jsem se tak nějak motal. A jsou teda jedovnický jako domorodec, tak to je samo sebou. Jako pěšák, když jsem tady byl poprvé, to mi bylo nějakých 17-18 roků. To jsem začínal, že byl jsem rád, že mě tehdejší můj předchůdci Baštíř pozval, tak od těch dob teda chodím a ryby to je můj život od dětství. Dobrý den, já už ustupujte. Chlapi, vytáhnou trošku ven. Pravému rybolovu patří podzimní počasí. Dneska teda máme opravdu to podzimní, začátek zimního. V prvé řadě potřebujete, jak už jsme říkali, tu partu rybářů, kteří to zvládnou, ten rybolov aby dopadl dobře. A k tomu samotnému výlovu teda chlapi musí dostat nějaký to občerstvení, nějaký teplej čaj, nějaký to jídlo, no a taky nějakou tu štamprdličku, protože opravdu je to náročná práce a ta se musí podpořit. No, jenom to potáhneme, se potřebujeme do té, kde budeme třídit tu rybu, musí kousíček potáhnout. Máme to tady, dá se říct, jak zoologickou zahradu ve vodě. Je tady opravdu téměř vše z běžných sladkovodních ryb. To znamená, tradiční české kapr je tady, potom tady máme sandáta, máme tady štiku, máme tady sumce, máme tady tolstolobika, máme tady amura, máme tady ty plevelné ryby, které prostě slouží jako potrava těm dravým rybám. Máme značku zaregistrovanou jako jedovnický kapr. To je de facto dneska, jak se říká ta značka bio, tak můžeme říct, že ten kapr tu značku by splňoval. Ale takovéhle tady je? Já vím, že to je celopoje. Teďka přijdeme sandáta, tržního a... Je to ryba, která je dosti hátivá na kyslík, proto je tříděná se sítě nejdřív. Leoši, 50 kg tolstolobika na první stánek jedeme, jo? Na Vánoce mám rád toho kapra, mohl bych mít jakoukoliv rybu, ale ten kapr na ty Vánoce tak nějak vítězí. Jednak ta nálada s tím vánočním prodejem, s tou distribucí, jo, tak člověk se na toho kapra těší na ten štědrý den. Jinak rád ochutnám štiku, rád ochutnám sandáta, i toho okouna a někdy i ty plotice jsou dobrý na panvičce osmažený. Takže de facto, že bych byl fajšmekr některé ryby vyloženě, říct se nedá.